Píseň Solvejk, první část, dohromady dynamiku. Předehra, tak musí být úplně klidná a máme tam jakoby něco jako decrescendo, jo, začátek, či právo méně na hlas a decrescendo, právo se připraví nádech a první tón a ty jdeme, právo víc na hlas než levo, jo, ale stejně klidná melodie. Ta trošičku intenzivní, než to někdo klidnější, jo? Konec. A tady čekáme aspoň tři doby, protože tady máme korunu, jo? Není to dvě doby, ale už je to trošku větší. Takže prvá, druhá, třetí, pak tam jedna pomůlka, nic nemá znít. Potom čtvrtá, prvá, druhá, třetí, trošičku víc na hlas. Pohyblivá harmonie ve veruce. Znovu uklidnit se a počkat znovu tři doby, potom jedna volna, nic, potom čtvrtá, trošičku